Ahoj, tady Alžběta a vítám vás u nového pořadu Geek News. Ten můžete sledovat vždycky jednou za 14 dní tady na CZC. A o co jde? To snad jasně napovídá už samotný název, ne? Takový malý přehled ze světa technologií, který se nebere moc vážně. Budeme rádi, když tomuhle videu hodíte palec nahoru. A když už budete v tom, můžete dát rovnou odebírat, protože tady najdete spoustu dalších zajímavých videí. No ale nebudu dál zdržovat, jdeme rovnou na to. V dnešní době technologie pomáhá, kde se dá, a boj s pandemií není žádnou výjimkou. Jistě jste slyšeli o plánech na chytrou karanténu, která umožní zmapovat případné pohyby lidí, u kterých se prokázala nákaza. Něco podobného vytvořila i americká univerzita MIT. Jejich aplikaci PrivateKit SafePath si můžete stáhnout už teď. Program zaznamenává vaši polohu v zašifrované podobě, přičemž data neopustí telefon. Tedy až do doby, než zjistíte, že jste byli pozitivně testováni. Teprve pak můžete dobrovolně zveřejnit záznam, což upozorní všechny, kteří se s vámi dostali do případného kontaktu. Že tam vidíte asi tak 10 různých nedotažeností? No, nejste sami, ale snaha se cení. Další adept na pomoc v boji proti zákeřnému viru je i chytrý prsten Oura. Ten umí zaznamenávat vaši teplotu, spánkovou aktivitu, ale třeba i srdeční tep. V podstatě vás tak může upozornit, jestli se u vás projevují první příznaky COVID-19. A to ještě dřív, než je sami pocítíte. Tedy aspoň v teorii, kterou momentálně ověřují autoři tohohle chytrého šperku. Prsten má na světě 150 000 uživatelů. Nezdá se to příliš, ale pokud by se dohody potvrdily, mohlo by to i tak přispět k lepšímu zvládání pandemie. A pakže mocné prsteny slouží jenom Mordoru. S nárůstem home officeů se setkáte nejen s vyprodanými webkamerami, ale i neduhy moderních mikrofonů, které přenáší veškerý zvuk. Veškerý. Ať už jde o řev dítěte, funění, mlaskání nebo psaní na drahé mechanické klávesnici, kterou jste si koupili, abyste mohli dohrát posledního Duma. Microsoft si je toho vědomý a už teď pracuje na nové funkci v rámci jejich služby Teams. Ta by měla umět vyfiltrovat nejenom veškeré zvuky, které nejsou váš hlas, ale i chytře rozmazat pozadí v rámci webkamery. Takže nikdo neuvidí vaše rozházené fusekle na posteli. Že to zní všechno super? No jen si neradujte. Novinky se do Teamsu dostanou nejdříve až koncem roku. Ale kdo ví, dost možná se nám to pořád ještě bude hodit. Dost bylo ale koronaviru. Nakonec jeho kolem nás víc, než by bylo dobré. Místo toho se podíváme trochu do světa her. Pro občany zemí, jako je Saúdská Arábie nebo třeba Rusko a Egypt, je problematické dostat se k nezávislým informacím. Organizace Reportéři bez hranic tak vytvořili virtuální knihovnu, kde si můžete přečíst vládami zakázané texty. A v čem je trik? Do knihovny se podíváte skrz dedikovaný server ve hře Minecraft. Postavit knihovnu, která je složená z 12 milionů bloků, zabralo 3 měsíce. Najdete tu pak knihy z 5 různých států. A pakže videohry nejsou k ničemu dobré. Asi jste už slyšeli o TikToku. Tahle původem čínská aplikace vzala virtuální svět útokem. Kontroverze týkající se ochrany osobních údajů či úmyslné blokování ošklivých lidí nějak neodradily její stovky milionů uživatelů. A přesně na to slyší i YouTube. Poté, co úspěšně převzali nápad storyček z Instagramu, dělá se americká firma zálusky i na krátká videa. Služba údajně ponese jméno Shorts a stejně jako TikTok umožní uživatelům doplnit jejich výtvory licencovanou hudbou. Ostatně díky katalogu YouTube Music by výběr měl být vskutku pořádný. Se svou verzí TikToku si pohrává i Facebook. Tak jestli to znamená víc videí ve stylu indického Jokera, tak to potěžko ještě. To je z novinek pro tentokrát všechno. Než se ale rozloučíme, máme tu soutěž. Hrajeme o nadupaný laptop Asus ZenBook Duo. Tohle krasavce ocení hlavně kreativci, od fotografek přes animátory. Díky sekundární dvojité obrazovce ScreenPad totiž můžete snadno ovládat víc aplikací najednou. Nepotřebujete dva monitory. Samozřejmostí je pak jádro Intel Core i7, 16 GB DDR4 operační paměti, pevný disk s 500 GB SSDčkem a nechybí ani Windows 10 Pro. A co pro to musíte udělat? Stačí, když nám do komentářů na YouTube pod tohle video napíšete, kolikátý díl Geek News jsme dnes odvysílali. Ano, slyšeli jste správně. Až takhle jednoduché to je. Máte na to přesně 10 dní. My pak ze všech správných odpovědí vylosujeme jednoho z vás, který se může těšit na super noťas. Jméno výherce se dozvíte vždycky na konci následujícího dílu Geek News. Tak. A to by bylo všechno pro první díl. Líbilo se vám to? Hoďte nám odběr, ať vám žádné další video neuteče. A já se budu těšit zase příště. Čau!